Můžu hubnout, i když piju alkohol, pokud vytvořím kalorický deficit? Výborný dotaz, Honzíku. Ano, ve skutečnosti můžeš hubnout. Kdykoliv vytvoříš kalorický deficit, tak i když si dáš čokoládu, mekáč, alkohol, cokoliv, budeš hubnout tělesný tuk. Ovšem, je fajn si uvědomit, že pokud jsi zároveň atlet a chceš maximalizovat svůj atletický výkon a muscle gains, a.k.a. prostě růst svalu, pravděpodobně nebude výhodné ten alkohol konzumovat, anebo ve velmi malých dávkách, protože to omezí svalovou proteinovou syntézu a ne regeneraci právě těch svalů, a tedy i tvou výkonnost. Může narušit spánek a taky, když piješ alkohol, máš trošku větší chutě k jídlu, asi trošku v uvozovkách povolnější. Jinými slovy, je velmi pravděpodobné, že sníš více kalorií, i když bys jinak byl sytý a neměl chuť jíst. A to znamená, že v podstatě nemusíš hubnout, nebo bude těžší zhubnout, protože zase bude těžší vytvořit ten kalorický deficit. Mimo to, alkohol tě v podstatě vůbec nezasytí a má poměrně hodně kalorií. Když už ten alkohol, zvol si nějaký, řekněme, v uvozovkách dietnější, který nemá tolik těch kalorií, omez to množství na rozumné množství a myslím si, že to může určitě fungovat. Be effective.